Čus lidi, tady je Derry. A Tim. Jo. Já jsem dneska v roli neviditelného muže a rozhodli jsme se s bratrem, že se vydáme na procházku na Svatý kopec, který je v Karani. Takhle to vypadá, teď už teda jinak, že je to zarostlý, ale zrovna sem se chystáme. Takže pokud vydržíte s náma i tady tu šílenou cestu, tak budeme jenom rádi. Takže jdem na to. Jdem. Hlavně je pěkný výhled. Jako je výhoda na Svatém kopci ta rozhledna opravdu, že je z ní výhled jako kamkoliv, což je fajn. Že vlastně nevylezete někam a vidíte paneláky, ale vidíte krásnou přírodu kopce. Proč ne? Sice už jsme to šli včera a v jiný dny a chodíme to skoro furt, takže je to taková túra, kterou člověk už zná a umí. Do prdele, my jsme se ztratili. O 5 minut později, ztracený v lese. No jo. Takže tento film, kdo najde, taky se tady odehrála stejná záhada jako záhada Blair Witch. Black Bitch. Ne, Blair Witch, vole. Ale já tomu tak říkám, protože to je asi jedna z největších věcí. A tohle se nehodí, zrovna teď mě někdo otravuje, takže ruším neviditelnost. Já. Tak, tady můžete vidět úplně ukázkovou břízu. Jo. To poznáte podle takový bíločerný kůry. Bříza dobře hoří. A přesně tady se nacházíme. V bodě 10. Jo, už jdu. Jenom jsem popisoval břízu. Mě spíš ukázat ten ukazatel na to. Toho ukazatele jsem taky, ještě jsem řekl, že kde jsme. Na svaťák. Hej, a víš co to? Víš, co mě ještě napadlo? Hej, jak jsme teďka diskutovali na tématiku zombie apokalypsu, tak co kdyby jsme natočili tutoriál, jak přežít, kdyby byla zombie apokalypsa? Jako v dvojitém vydání. Jako úplně fajn, že mě vnímáš? Jo? Řekni a Lucka pozdraví na kameru. Čau. To byla sestra. Ty už jsi nějaký unavený. Cípne, vole, vyjdem první kopeček. Jo, tak si, když tak. Jo, tak já ji budu mít. Tak nejsem neviditelný. Nasrat máš. Čum tam. Tak, teď jsem neviditelný. Čum tam. Nečum na to, je to jedovatý. Pálí ti to už i oči, ty. To je to na dálku. Tak rychlý nohy si ještě nikdy neviděl, co? No, to je dobrá připomínka, kdo viděl... Ligu nepotřebných, je to žatecký projekt? Já už ani nevím, co to bylo. Žatecký film. Asi. A hraje tam Sperman. Počkej, ticho, tak odkaz na tenhle film dáme do popisku videa. No. Je to nějaký asi školní projekt, nebo vůbec nevím, kde jsem ani k tomu přišel, ale jako smál jsem se u toho, plakal jsem a pak usnul. No a vlastně hraje tam jakoby Sperman, což je chlap, co prostě oplodňuje, že jo, klasika. Pak je opilec, který má ohnivý schopnosti. Ne, který mega ultra univerzálman, myslím. A ten má schopnost, že když se ožere, tak umí všechno. Jo, to je tak. Les. Co dělali nějaký zeci. Taky se někde podepíšem ze šišek, ne? Takhle, upraveno.
Proč jsi tam napsal ples? Jaký ples? Ne? LS. Jo. Lidi, naučte ho číst. Jdem tudy? Asi jo, jdem tudy. Tudy, jo. Jinak tady to je stezka dolů, ale ono se to na tom videu nezdá, ale ono je to kurva strmý. Já vím, prostě se nemluví, ale já už jsem tak narozen. Je jedno, že jsi se narodil. Kdo si mě prdnul do zlého světa, tak mluvím prostě. To prostě, ale to můžeš ty zprostěrný odpustit. Ale tak budu se snažit. Ale jako, ono já si myslím, že jako to největší sranda na tom sprostý, když to to největší na tom sprostý, tak to největší sranda je, když to právě že nějakému slušňákovi ujede. Takže ty nejseš slušňák právě, víš? Já jsem tady ten nejslušnější. Z ligy slušných. Jo. Tak říkej něco na kameru. Je to strašná cesta. Ale za chvilku tam půjdem. To cítím v kostech. A vlastně to, co tady nevidíte přes stromy, jsou nádherný panoramata. Tamhle dole vidíte vlastně nějakou katařskou osadu. Ne, to fakt nejde vidět skoro. No, není. To uvidíte. Vyskoč 3 metry, já tě půjčím kameru. Nebojte se, to uvidíte až Rozhledne. tam nahoru. Tam jde opravdu vidět všechno. Teď je to strašně koukat na to video, až vylezem nahoru, tak to si můžete aspoň užít výhled. Jo, takže vám v popisku videa dole, To nejlepší nakonec. ale napíšem přesně, na kterou minutu si to máte přepnout. Takže celý video natočený úplně zbytečně. Ne, samozřejmě ty, co nás odebírají, je jich 6 už zase. Fakt? No, jsem to koukal, myslím, že je 6 přestávají. Jsou vole, na tom co? klíšťata, ty. Ale já nic nedělám. Ne. Ani jsem se tě nedotkl. Hrozný. No a jde o to, že vlastně, když se nás takhle sledujou a odebírají, tak Že teď jim to nebude dělat problém koukat od začátku do konce. A když ano, tak říkám, natočíme, napíšem vám přesně, kde si to máte přepnout. Tak teď si tam zase ty. Teď A já. teď si by neviditelný já, protože mám brýle. Jo, on je neviditelný, nikdy tak rychlý nohy jste nikdy neviděli. Jo, to pochopí, až se poje na to. Jo, až se podíváte na to, Liga nepotřebných, to je opravdu jako prostě se taková povedená komedie. No a už jsme skoro tady. Se líbilo, když jsme došli posledně. Ale my jdem na rozhlednu. A to už by nevadí, že jsme jí 2krát obešli. Ale my jdem směrem rozhledna. No. Rozhledna je nahoru, vole, my jdem asi 2 km zbytečně někam dolů. Ale my jdeme na rozhlednu. Tak. Jo, zatím to vidět moc není, protože je bílá. V té kameře trošku září, jak nějaký svatý oltář. No. Památník Děryho a ty mamo. Jo, sem se můžete podívat, tady jsme oba dva chcípli. Asi za 3, 2, 1 teď. 3, 2, 1, cože? Už jsme oživili, takže jdem dál. Respawn. No. Jsme tu. Bohužel vandalové ničí krásné věci. Vandalové jsou tak zasraný, kde mám se spray? Tak a teď. Ale my budeme taky ty ale tyhle tady jsou střepy. Střepy nosí štěstí. Jo, ale něco jsem zjistil. Jestli umíš číst pologramaticky jako já, tak tam přečteš dery. Jo, taky. Tady to je jasné R. To je Denny, vole. To je R. Milvuju tě. Ne, miloje. Miloje. To je V. Miluje to je V, Evičk. Evičků.
Evičku 7. Tohle je jasná sedmička. Tak jdi. Já nejdu první. Srabe. Já ti dám srabe, já kopnu. Tak. Točivý schody. Dobrá věc, když je zima. Když máte nepotřebný boby a chcete marodit nebo se ulejt ze školy, ideál. To je Luzi, jak se to kejve do prdele. Tak. A už tu skoro budem. Tak. A ten výlet, to jsem mluvil. Výhled. Nádhera. Opravdu ideální výlet, prostě když si chcete zkrátit čas. A nebo život, vole. No samozřejmě, pokud si chcete zkrátit život, tak prostě odsaď skučíte sem. A tady buď sklouznete nahý na tu střechu a rozplásnete se o ten beton, o zábradlí, a nebo spadnete do křoví. To už je pak na vás, jo. Na šikovnosti sebevraha. Je, ale tamhle ten akvapark je hezký. Akvapark? No, taková ta malá budova zděná s plastovými bílýma oknama, jak je úplně vpravo. Tamhle vzadu? Ne, tady je kousek před náma. Jsem zmatený, nevím, jaký akvapark myslí. Tady ten, tu malou budovu. Tu nedostavěnou? No. Tamhle tu, jo. Akvapark? Teď mám akvapark. Když tam navčuješ a pustíš tam 5 mravenců, tak mají akváč. Ach jo, názory mého bratra. Já jdu. Úhošť. Krásná, nádherná rohová. Kolatá spíš hora. Tam je nádherná procházka. A vlastně tam jdete takhle přes lesíky, vesnice, druhou vesnici. A tady královské město Karaň. Nádherná radnice. Bohužel se to trošku klepe. Tak. Vlastně radnice teď má takovou zelenou špičku, protože ji renovujou. A za ním vlastně, když si všimnete, nádherný kostelík. Pár paneláků. To šedý, co je tamhle, to je moje bývalá škola Amos. To je moje bývalá vila, no. Jo, to jsem byl ještě bohatý a majetný, tak jsem tam bydlel. Já si naštěstí si šenou vlázy tudy. Krásný lesíky. Jak je to, vole? Byla peněz, vole. Máme elektrárna. Bohužel nemoc téhle doby, prostě bez elektřiny dneska vlastně člověk nedokáže existovat, že? Takže a tamhle vzadu to asi nepůjde moc vidět. Pokusím se. Vidíte. Větrné mlýny. Jedna z největších, jako jak bych vám to popsal, jedna prostě z největších polí větrných mlýnů, protože vlastně ty začínají tady. Tímhle s tím takhle, co je v rohu. A jde to dozadu. Prostě tamhle ztrácí. Tam se zase objevujou a se ztrácí. Tak. Tamhle vzadu. To nepůjde moc vidět. A vlastně jakoby ten výkusek na tom kopci je zříceně na hradu. Tam si taky můžete udělat krásnou cestu s rodinou. A vlastně tamhle to budou znát především lidé, kteří mají rádi zimu.
protože tady jsou sjezdové dráhy. Tak to by byl takový nejkrásnější výhled z této rozhledny. Samozřejmě dole pod rozhlednou někde tady v těch místech, jak jsou ty stromy, tak vlastně ty jednou končí, že jo, je tam sráz dolů, tak tam je vyhlídka. Bohužel vandalové, jak jsem už tady říkal, zničili tuhle ceduli, tak zničili i tamtu. A tam jste měli přímo popisek, co jaká je vlastně jakoby krajina, kde jaký je to kopec a co všude se vlastně nachází. Bohužel to už se člověk moc nedozví, možná tak z knížek. Takže prostě pokud chcete, tady je prostě nádherná cesta sem na kopeček, na rozhlednu. A já už jdu za svým netrpělivým bratrem, protože on se tak trošku bojí vejšek. Samozřejmě, bohužel někdo se jich bojí, někdo se jich nebojí. Je to přece jenom na každém člověku, takže já jdu teď pomalu dolů. Je to blbý, musím se držet jednou rukou. Mít chronický závratě od narození, to je vole smůla. Tak každý se s nějakým handicapem narodil. No ale já mám dva, já mám ještě postiženou hlavu. No ano. Já mám těžký život. Jo. Tak. A já bych to teď vzal přes tu vyhlídku. Chceš vidět, jak skočím dolů? Ne. Lidi nechtějí vidět, vole, jak skáčeš dolů. Pokud jo, tak ho musíte vyhecovat, ať skáče tam odsaď. Jinak to nemá význam. Ty kokos. Jako tady to je odsaď sem. Metr. Jak je to adrenalin. Vidíte takhle, vám to trošku nakloním teď, takže teď sklopíte hlavy a prostě vidíte, je to metr a půl maximálně, no. Takže nic moc. Ukáž. Ale kdyby skákal tamhle odsaď, jak už jsem říkal, také přes střechu, jak se takhle sklouzne a trd do stromu. To by byla větší zábava, ne? A tady to není metr a půl, to jsou... Jo, to já zapomněl, je to 10 metrů, no jo. Tak jdeme. Jo. Když to vidějí. Takže teď vlastně vidíte, že jdeme jakoby zpátky po té cestě. Počkej, nebylo by originálně vrátit se jinou cestou, než jsme přišli? Ale já jsem chtěl jít na tu vyhlídku a tam se dostaneš tudy, že jo? Ale tak se tam pak zase vrátíme. Pokud vole zase neodbočíme špatně a zase nevylezem úplně někde pryč. Hele, a tady to video se bude jmenovat Kadaňský výšlap rozhledna. Může no. Nebo Kadaňská rozhledna všeobecně, nebudem tam psát. Akorát, že to je fajn, jako, co se lidi dozví na začátku tohohle videa, jak se to jmenuje, ne? Protože já pořád natáčím. Já budu natáčet na tu vyhlídku a až na cestu dolů z tohoto krásného kopečka. Takže natočit všechno, co je tady v tom lese. Ano. Pořád natáčím, takže asi jo. Jo. Tak. Což já rozumím. Že když člověk natáčí, tak chce natočit co nejvíc. Já jsem ti říkal, že mám druhý handicap, takže prostě na mě musíš pomalej. Tudy se tam dá dostat taky, viď. Tudy jsme ale přišli. Tudy má. Tak půjdeme tudy. Půjdeme jinou cestou na vyhlídku, jak říkal bratr. My jsme to takhle třikrát obešli. Ale jo, my jdeme na rozhlednu. Tudy to bude. Ne, na vyhlídku. Jdi. Ale na rozhlednu, Jdi. jak jsme šli. Teď jsme to tyhle celý obešli. Ne, obešli. My jsme vyšli. Pozor na bludný kameny. Bratr zakop a teď se ztratí. Bohužel on má takové schopnosti se ztratit i doma. Ale jinak prostě včera jsme šli s jeho přítelkyní a s její mamčou na vycházku a prostě jsme si jakoby obešli kopec a vyšli jsme jinudy. Což prostě tady je milion cest, které vedou na tu rozhlednu, tak jsme si prostě dali tu delší a on se z toho může zbláznit. Kobylince. Vole, by mě zajímalo, jak se ten kun dostane po těch vole tlakových schodech na rozhlednu. Normálně, vole, vyšplhá tam, vole, jak Spider-Man. Budu žáš prdel. Když musíš, tak musíš, jo. Nemá někdo chuť na koblížky? Vyhlídka. Půjdem tudy
Hlavně pokud jste milovníci Airsoftu, tady se dobře hraje Airsoft, protože vlastně tady nenarušená příroda, samozřejmě jsou tady místa, kde prostě jo jsou, ale jinak normálně takhle nenarušená příroda, neponechaná prostě lidem. Takže jako se tady dobře dá hrát Airsoft. My už jsme tady s bratrem s pár kamarádama hráli, než se nám trošku rozbily zbraně, nebo jsme vyrostli někteří. A teď my to máme ještě v plánu, třeba si zase koupit, ale ne Airsofty, ale třeba koupit si, já nevím, nějaký taky ty levnější šity a natočit nějaký video takhle třeba. Jasně, jenomže jako, to je jednodušší si koupit brokovnice. No jasný. To můžeš natávat, protože vlastně když si koupíš samopal od Číňanů ten za 200, tak furt jako natahuješ. Ale máš i automaty už količkovky, máš. No, proto já bych chtěl Airsoftku už. Když už, tak prostě Airsoftku. Ale ty to nechápeš, že vole, když řekneš já mám Airsoftku, tak nikdo s tebou hrát nebude. Od toho ty Airsoftky jsou, ale to není o to, vole, že to je úplně skvělá zbraň, tady je už jenom ten název. Když řekneš, já mám Airsoftku a vy máte kuličkovky, takže nikdo hrát nebude. Tady jsou ptáci na svatém vrchu, takže se podívejte, první pták, druhý pták a pak jich je tady 12 ještě dalších. Což už nejsou tak významný, jo. To je nějaký divnej, ještě divnější, ještě horší. Puštík obecný, tohle je ta sova. Sova? Sova. Ta je jednička, jo? To je sova, jak a tohle je sova. Kokos. Lidi, uděláme kvíz. Co je sova? Jednička? To je jasný, nebo jednička. čtyřka? Nevidíš ty vole takový ty pruhy jak zebra, vole. Jednička? To je taková ta sova zebrovita. Nebo čtyřka. Takže ten, kdo má internet, samozřejmě se kouká na naše video, takže najděte to na Wikipedii, co je z těchhle dvou sova. I podle obrázku. To je sova. Budníček. Tady. Buzíček menší. Takže půjdeme tudy? A nebo tudy? No, a s tou třináctkou jsem měl pravdu, je to vrána. Špaček. Tudy? A nebo půjdeme dozadu? Ne, můžeme jít pak ne, tudy. Ne, takhle nahoru. Chceš jít nahoru? No. Tak jdem nahoru. Jdem. Vrhu. Vrhnu. Ptactvo, pozor, já vrhnu. Ptactvo svatých vrhnulých. Šišková battle, tada. Vybitej. Jo. Já mám kameru. Uchyl. Jau. To je hovado. Takovou bombu. A rozbil ti si držku. Ha. Zem bude lehká klíčí. No jo. Přeber žezlo? Ja. Zase někdo otravoval. Ale to není dobrý, bráci. Telefon, když něco natáčíš. Jako pro mě je to dobrý. Za prvý, vole, lidi, co mě znají. Myslím, že tudy jsme přišli. A já ho taky nemám. Jsme špatně, že jo? Ale tudy jdeme na rozhlednu. Ano, takže jdeme zpátky. Vidíte, tam si to přetočte, říkal, že máme jít touhle cestou. Jo, protože tady máš vyhlídku. Tudy jsme přišli a tady máš vyhlídku, a kterou ty vyhlídku myslíš? Ta, co je napsaná jako vyhlídka. No a tady to je nepsaná a je hezká. Vyhlídka je tam vzadu. Ale tady máš takovou vyšlapanou cestičku ke kamínku. No jo. Zaspíváme si šmouly, ne? Tady, tudy. No, tudy dolů a tam nahoru. Počkej, tak já to tady snímím. Nevez tam.
No tam odsaď tam tý výhlídky, co je normálně napsané jako výhlídka, máš lepší výhled. Jo, ale oni tady mají i tu. No já jdu. Pojď. Běžím. Tak teďka vezmi za žezlo zase ty. Ty ne, teď jsem ho docela dlouho. Ale ty si králi nemám. To jedno, prostě teď budeš mít stejně na starosti kameru. Dobré. No tady jde vidět, že tady kluci hrajou airsoft, nebo s kuličkama. No, ale já jsem to... Ale tam je další žlutá. Jo, hráli tady airsoft. Kulička. Jsou ty bílí, ty se především používají do airsoftu. A ty jsi nějaký zkušený znalec. Tak já jsem měl kamaráda. Já jsem to hrál. Airsoft. Asi 3 měsíce. Pak už nebyly prachy na růží. Kdo ti furt otravuje? Ale cíkne. Lucka. Hanča. Ano. Ty vůbec dá se to, nebo už to točíme 26 minut? Já opravdu to natáčím tak dlouho. Ty krávo. To je krásná prostě procházka, že jo? Tady je vidět, že to prostě není na chvilku. To je prostě na tu půl hodinku a jenom vlastně třeba půl hodiny trvá cesta tam i zpátky domů. Samozřejmě to zhruba 15 minut na kopec, 15 minut z kopce. A když válí sudy, tak se dole hned, ale záleží v jakém stavu. Ta kvalita, ta naše kvalita, jak dojdeme domů, je taky důležitá. Jo, jenže to si říkal, že nechceš natáčet. Ale já nemyslím tu, že chci natáčet tu cestu domů přes město. Tady máš, že začíná tady. Jo, tady začíná vyhlídka. Tady, když si všimnete, je nádherná. Jo, bříza. No tamhle jim natoč tu hráz. Jo. A tak se zlepší úhla. Ode mě třeba možná. Ty vidíš víc. Tady odsud. Jde vidět krásně. Hezky pomaličký záběr. A toto je naše kadaňská, Dá se říct přehrada. dá se říct, přehrada. No vlastně tamhle jsou bojky. Ty bílý puntíky na vodě tamhle. Jo. No to je vlastně ohraničení, že jo? Že tam nikdo nesmí ani s loďkou, protože je tam fakt hloubka. Jak to víš? Protože je tam fakt hloubka. No ale tamhle jakoby ty bílí, tam by neměli plavat jakoby lidi. A tamhle pak ty nejdou vidět, ty budou vidět z druhé vyhlídky ještě. Tam jsou už žlutý bojky a tam by neměly plavat lodě nic. Teda jsou docela silný proudy. Takže můžeme k Leďánku pokračovat. Jasné. Ale tady máte vlastně zase soupisek toho, co kde je. Tak já vám řeknu odborně, co je jaká rostlina. Tak tohle, a bez nadpisu, bez toho aniž bych se podíval, jak se to jmenuje, tak tohle trýzel skáška rodlistý, tohle je ta tuřice skalní, Tařice. tohle je osívka marní a morakolev a i pterodaktyl obecný. Tohle je koníklec. Ruční český. A tohle je, aniž bych se na to podíval, tak tohle je
Bělozářka. Obecná. Ne. Leliová. Oh. Liliovitá, když už, takže obecná. Když je to obecný, tak to znamená, že to je v obci. Jo, a může to jezdit maximální rychlostí 50 km/h po silnici. Jo. Dál to ne. Počkej, až nějakou kytku stopneš, tak ti to řekni, vyhlášku. No počkej, vole, to ještě bude muset ukázat papíry, jestli má, vole. Přijdu ke kopřivě, co leží na silnici. Vystupte si, ukažte řidičský technický průkaz. Jo, na vaše bodliny. A na to, že můžete cestovat vzduchem. Stejně by si měl zatknout, protože nezapomeň, že rostliny se rozmnožují v přírodě, což znamená, že prostě pobuřujou lidi. A já si teď nespomenu, jak se to jmenuje. Rostliny se rozmnožují v přírodě? No, ne, no doma na postoji určitě ne, ale já myslím, když máš ten sex na veřejnosti, že jo, tak je to... A já nesmím mluvit sprostě, ty jsi sprostej. Už jenom tvoje jméno je sprostý. No právě, a to tvoje je státní urážka. Oj, no, takže mě nesmí nikdo nadávat, nebo nadávat svému státu. To je fakt, hlavně Kubáncům. No, ty si... Tak, a tady je ta druhá vyhlídka. Já jsem ani nevěděl, že tady jsou dvě vyhlídky. To? Hele, tady na ty jsme byli minule, viď? Ano. Když jsme šli na Záhošť. Ne. Uhošť. Ne, tak vlastně tady jsme nebyli. Vidíš, tamhle jim natoč tu žlutou bojku. Tak ty si to mám zase tady. Tady, A tak ty máš žlutý tričko, víš, k tobě to bude sedět. Do prdele, to je cesta tohle. Bohužel, tady se nedozvíte, co tady je za rostliny, nebo cokoliv, protože to prostě trhali. Stejně vlastně jako tady